Dneska budu hrát hru Rival Schools United by Fate Disc 2 Evolution Disc na PlayStation. Je to druhý disk, první disk je Arkáda, ale to jsem nevylosoval, takže budu hrát druhý disk. Doufám, že se to dá spustit rovnou z toho druhého a nijak to nenavazuje. Nebo respektive nemusí se hrát nejdřív na první. Ale to zjistím okamžitě. Ale myslím si, že by to mělo jít. Doufám, že to nebude žádný sport. Trošku sportovně to zní. Co je? No, už jsem se lek, že to nepůjde. A teď jsem se lek znova, že to nepůjde. Autoload cancelled. Dobře. Můžu odmáčknout. Co se děje? Capcom, jo. Bude to nějaká mlátička. Zatím to vypadá dobře, teda. Video, sice nějaký malý obrázek. Tak zase pořád ještě nic nevím. No, to ještě nekončí. Ježíš, viděl jsem tam nějaký baseballový míč. A doufám, že to nebude sport. No, video je sice hezký, ale zatím pořád vůbec nic nevím z toho. To bude bojovka, baseball, nebo jenom anime. Ještě ke všemu je tam nějaká speciální muzika. To mě určitě zabanujou za to. Takže můžu zmáčknout start. Počkat, jak to vypadá? Ten obraz celý je nějaký takový zase malej. Co mi to dělá s tím rozlišením furt? Ale nevypadá to, že by to bylo splacatělý, jenom je to zkrátka menší. Tak já se přisunu kameru a nebudu to řešit. No takže co to tady máme? Versus, ježiš, to bude mlátička. Respektive bojovka. Lesson mode. Naučí mě to schopnosti, jak se stát mistrem. Vyber 2 až 4 lidi a bojují ve skupině. Teď se podíváme na nějaký optiony. Ježíš, obtížnost počítače 2 hvězdičky. To je bojovka, je to jasný. Vlastně nechám všechno, jak to je. Vibrace si vypnu, stejně nemám zaplý. Zvukový mod. Game system change. Což je. Dobře. Všemu rozumím. Konfigurace. No jo, tady máme zase lehkou pěst, těžkou pěst, lehký kop, těžký kop. Sakra, se používají všechny tlačítka. Zlatá Amiga, tam bylo jedno tlačítko, to bylo úplně nádherný. Takže pro jednoho. Nebo proti sobě, turnaj. Nějaký novinky. Je to i spolu proti někomu, to by bylo zajímavé. Liga. A můžu si užít věci, dobře, takže dáme si tady lekci, aby nám dali. Lekci dostanu tak jako tak, takže si mám vybrat koho chci. Tak pak bych si vybral nějaký semafor má na hlavě. To bych si mohl vzít se semaforem, co bude rád dobře. Ještě další. Tak kromě semaforu si vemu
koho. Tohle vypadá jak Superman. Tak dva. Dobře. Jdu na to. Beru si lekci číslo jedna. Základní pohyb. To mi řekne, že doleva doprava chodím a splněno na 100%. Aha. Nevím, proč jsem čekal 2D hru. Základní pohyby. Dopředu, zpátky. Podle mých příkazů. Ježíš, on je to opravdu nějaký baseballový souboj. Zpátky. Dobře. Dopředu. Dopředu. Ještě dvakrát. Dobře, já. Sice mi to trvalo asi tak o hodinu díl, než tomu nejlepšímu, že? Blabé. Zase tohleto tomu nerozumím těch číslům. Co jsou teda vlastně písmena. Číslům rozumím, právě naopak. B. To zase... To je jako za dva, jo, A, B. A pak, že jo, dostanu S, a to zase před A není, no a... No, se stejně nedostanu, takže to je jedno. Jdeme dál na další. Prošel jsem. Tohle razítko teda už vypadá trošku nataženě na vejšku. Změníme lekci. Dva. Ne, já jsem nechtěl lekci dva. Lekci jedna, ale věc dva. Skoky. To je opravdu bojovka z baseballářů. A důležitý pohyby pro to stát se bojovníkem. Nahoru skočit a dolů se skrčit. Jump. Tohle říkají se skrčit, jo, takový nic. Měl rychlejš. Dostanu aha, doufám. Tak. No a teď stejně nevím, jestli je to úplně to nejlepší, nebo můžu dostat ještě S třeba. Tak, co bude dál? Já zkusím asi tady ty všechny lekce, respektive teda, počkat, podívám se na poslední, co tady je asi tak. Věci, to bych dělal celou dobu, že? Tak já. Tady ještě mlácení, kopání, nebo pěstí, kopy a nějaký všechno asi dohromady. Zkusím dojet tady tu první lekci celou. Já nevím, čím se mlátí. Heavy punch. To je kop. Takhle. Aha, trojúhelník. Trojúhelník. Lehkej. Čtvereček. A takhle v obludě. No. To nebylo moc rychlý. Vidím to tak na BC. Teďka kopy, to bude to samý akorát jiný dvě tlačítka, křížek a kolečko. A kolečko bude asi ten těžký kop. Dojíme. Heavy. Ne. Light.
No, to vypadá na A. I když jsem to tam zkazil, takže ne. Jo. No a teď poslední, závěrečný. Tam budou po mně chtít všechno, chodit doleva doprava, skákat, pěstičky a kopy. Zaručení, že jo. No vlastně všechno, co jsem se naučil, tak... Předu. Skočit. Heavy kick. Light punch, ne, tenhle. Skočit. Pátky. Heavy punch. Sobobě. Skočit. Heavy kick. Kiko. To bude za C. No, si to oznámku sám. A prošel jsem, no. No dobře. Takže totál C. Tímhletý. Dobře, tak jdeme. Je zbít, už všechno umím. Když si dal sice další lekce, tak by mě to třeba naučilo ty speciální kopy, učilo stejně nakonec skončit. Takže teďka máme si tady to pro jednoho, potom můžu zkusit turnaj třeba. Tak tady ten vypadal moc baseballově, to nechci, takže si vemu někoho jinýho. Zkusíme tady toho Daigo a třeba Akiru. Kapitola první. Hinata, ježišmarja, ale má to tady ukázané nějaký věci, to je přesně to, co jsem vždycky chtěl. A teď jsem viděl, že ten obraz je opravdu natažený, že to bylo šíšatý. Já nevím, jestli to mám napravovat teda, se mi moc nechci zase tady měnit ty proporce toho obrazu, protože to musí nějak rozbít. Tady jsem to nějak dělal transformace. Edit transform. Stretch note. Takhle. Jo. No, tak teďka to takhle zničím a vlastně to opravím. Jestli to moc pomohlo, ještě takhle trošku. No, aspoň to nebude tak placatý divně, no. Ale nerad to takhle dělám. Ty útoky byly nějaký silný, si úplně říct nedá, taky že jsou obyčejný, že jo, kdyby tady mě to radilo nějaký ty vzloučky dělat. Skoková veška. Neu. Nějak to já jsem chtěl vyskočit a kopnout ho nějak do ksichtu. No, radši to nebudu zkoušet. Zkusím ho normálně amatérsky umlátit. To asi jak nepůjde. Ještě povedlo jednou, ona kopnul pořádně, ne, on mě nakopnul baseballkou. Můj pohled. Vyved. On něco taky vyved. No, protože já jsem nic neměl, čím se kreje, kurňa. Jsem neměl lekci krytí. Sakra, asi budu muset udělat další lekce, protože já tady dělám různý věci. Respektive nedělám. No, stejně nepřežiju, že jo, nemálo. No,
do mě fuknou, to je po mně. Hezky, já jsem ho dostal. Jako efektně ještě. Já se můžu vyměnit hráče. Co vyměním? Třeba dostanu plnou životnost. Zase mám třikrát tak větší nohy než tělo. Chodí vejšky, to se mi líbí, to je dobrý. Ještě ho takhle zbít v tom vzduchu. No to je vlastně ženská, taky. Au! Jo, bojovka na téma baseball. Co je tohle, jak to, že mu pomáhá ten cizí? Čekat, teď jsem mohl využít nějak to max. Já jsem to chtěl využít. Nevím, co k čemu to je, takhle tohle to udělám. Jo, musím být u něj, aha. No, jsem to použil, když on byl, ona byla ve vzduchu. Baví to. Takový lopaty místo rukou. Kapitola 2. No, konečně nějaký normální prostředí. Au. Co dělá? Sakra krucinál. Nech mě. Já jsem ještě na ní nešáhný. Dopadneš a teď tě sejmu. No, vedle. Počkej, až stanu. Ten zase byla ve vzduchu. Vedle. A teď pěkně. Oh. Vůbec nevím, jak jsem to udělal, ale vypadalo to dobře. To mi to nepomůže. Je tohle to zase to? Stej blbnou. Nezabij mě, prosím tě. Jak to, že to nesejmuje? Zabij. Au. Měním si hráče. Ona je moc zlá. Zkoušíš na mě? A tady budu zkoušet takhle jeden chmát trapnej. Au. No. Hezky. To, že minule jsem do toho nepřítele sekal i během toho komba, dělal tý dlouhý kombo. Nějak se mi to nechce dařit. Tak, to bylo efektní. No, ještě musím jednou. Ne, já si nechám tuhle. Schválně si mi zůstane životnost. Nebo jestli mi daj plnou. Mám to pod druhou šestkou. A daj plnou, tak to dobrý. Se nepotřebuji měnit. A ona má nějaký jiný oblek, protože to je někdo úplně jiný. No, ale vypadá podobně teda. Jiná ta, předtím to byla Sakura. Sakura úplně na druhou stranu. Ježíš, mají jdou na mě dvě. Au. To bolelo. Připojit se.
se připojím. Ten chlap se mi nelíbil moc. To ženská. Ty cizí ženský byly dobrý. Musím si vzít nějaký ženský. Co je tohleto? Kyoko. Chlap nebo ženská? Zní to ženský. Kusím to. Tohle teda nevím. Akira. Tohle hrozná držka. Hinata. To byla ona. Není to nějaká úplně neznámá. Co je tohle? Natsu. Ona vypadá sympaticky. Tohle je ten semafor. Tiffany. Bude nějaká uřvaná. To si radši vemu tuhle. Já mám hlavní postavu a pak ještě tu pomocnou, proto oni si můžou někdy pomoct. Jenže kdybych si prošel všechny ty lekce, tak bych to potom uměl, jenže to bych musel stejně hrát asi tak týden, abych si to všechno zapamatoval. Takže jsem nějaká profesorka nebo co. Stáň, nějaký tam speciálku. Jak to? Moment. Jau. A sakra, to bude bolet. Zkoušel jsem i starta, nepomohlo mi to. Teď počkej mi, nic nedělej a já ti takhle sejmu. Jau. Můžu tě takhle sejmu? No. Tam zase blbnu. Cítím, co já jsem tady natažený. Pořádně vysoká noha. Aha. Oblouček a kolečko. Jo. Umím vysokou nohu. A co mě udělal speciálku? Hlavně, že jsem se naučil vysokou nohu. No. Počkej, já ti dám vysokou nohu. Au, ona šla. Tak. Když padá, tak mám ještě zmasit. Ne, já už nechci dělat vysokou nohu znova, protože když to budu opakovat, to dopadne blbě. Tak zkusím vysokou ruku. Nebo od sebe. Jo, jo. Hezky. Chci speciálku. Ne, ona furt bude mimo. Zase mi praští ona, když já se tady nabídím. Ne, spravedlivý tohle toho. A co když si vemu to její postavu, tak oni ji nebudou mít? Nebo já se z druhého už nedostanu. Musí její postavy. A ne, to bude blbý, to bude úplně všichni stejný. Čili musí Tiffany a jejich jednu. Oni to měli. Hinatu, myslím, že jo. Uvidíme, když se vyměním, tak budu mít asi jiný oblek, jenom. No a tady je strašně kombinací. Ale když se to člověk naučí, víš, co to je. Tak to mohlo fungovat dobře. Aske. Skočila, zkusila nějaký chmát. Co děláš? Tak dobře, já tě zabiju. Já jsem chtěl na tebe zkoušet nějaký chmaty, ale tak tě zabiju, to je normálně. Speciálku mi vykraje. Použije na mě svojí. Tak a máš to. No tohle se mi teda nelíbí, že jsem si vzal. Ne, jsem si chtěl vyměnit, jsem to nevšim. Vypadá to nějaký šáša. Co jsem s ní? No tahle to je moc agresivní, Hinata, sakra. No co jsi, už jsem skoro mrtvej. No,
Nejsem skoro, už jsem úplně mrtvej. Tak tady to nevidím dobře. Tak, teď jsme v obě hináty, já jsem zelená akorát. Konečně nějaká spravedlnost. Ježišmarja, au! To zmasilo tak, že jsem to ani radši nechtěl vidět. Tak, máš to. Vysoká noha. Obrácená vysoká noha dělá tohle. Snad uděláme, no. No. Takhle se to dělá. Hroznej taneček sice, ale... Kapitola 3, tak tady jsem skončil, to je jasný. Oblouček plus punch. Ale to je tamhle ten Bowman, že jo? To mi nepomůže tady u těch. Že to, tohle je hrozná postava, co mám já. Je takový šašek. Tohle bylo dobrý. Toto. Škoda, že ho to netrefilo znovu. To bylo. On to vykryl. Teď už to nevykryl. Tak. Jo, cipnout. Jsem ani nečekal. Au, to bude bolet. Tak jednu tu ránu mu dej, ne, no. Hurá. Vyměním se. Co dělá být holku? Tak, máš za to, že jsi to pamatoval. Jau. A teďka já zase. Aha, bude padat, já jsem to nenačasoval správně. Ne. Jednu ránu. On mě zabil, když měl milimetr životnosti. Je tohle to možný? Měním se, ne, já se nechci měnit vlastně. No, teďka musím vyhrát, tak to asi nevyhraju. Ještě já ti dám vysokou nohu. Já už mám půlku životnosti, ještě jsem nic neudělal. No, asi ani neudělám, tak koukám. Nechá mě vstát? Ne, nechá mě ani vstát. No, dobře, to odmačkám. Zkusíme nějaký jiný mod té hry. A nebo že bych si dal další lekce, bych taky mohl. Jsem na první. Co z toho dostanu? Jste mě pryč. Tak. A teď si dáme si tu lekci, abych se naučil další věci. Musí třeba tady to ani ptá. Si lekci 2. Stepping. Lekce stepu. Dopředu dvakrát.
abych, jo, to bude nějaký poposkočení, a nebo dvakrát zpátky. Díky, úskoky. Hmm, 6 sekund. Asi nejrychlejší, co jsem kdy co udělal. A stejně přijde ten obraz pořád ještě natažený trošku. A se těžko zjišťuje. No. Jako ty tlačítka tamhle dole jsou trošku kulatý. No. Se dva, co máme? Ditch. To taky netuším, co to je. Možná odstrčení někoho. No, takže mám zmáčknout obě kopací tlačítka, abych se někam pohnul. Udělej to samý na D-padu. Když držím dolů a vylezu z hrací plochy. Takže já vlezu někam, anebo když dám dolů, tak někam vylezu. Oba kopací, dobře. Takhle? No takhle, jasně, to chápu. A tohle bude zase zpátky, jo. Je to takový jako 3D. Chodí ty dopředu a dozadu, jako... Jako tam a zpátky. To je asi dobrý na uhejbání. Když na mě letí nebo něco dělá, tak já takhle uhnu tímhle způsobem. Tak, jumping. Sumarizace nějaká. Nic skákání je prostě jenom skákání. Co tam chtějí sumarizovat? Máš tomu dolů. Potom nahoru pro velký výskok. Aha. Skočit. Skočit. Velký skok. O. To je dobrý, že mě to takhle učí. To se mi líbí. To jsem ještě neviděl v žádný hře. Aspoň člověk potom může vědět, co a jak má dělat. A ne na to zkoušet přicházet, nebo to někde studovat z manuálu. Házení, přehazování, to by mě zajímalo. To jsem ještě neudělal nikdy. Dobře, že přijdu k němu a zmáčknu nějaký tlačítko. Boční, zřejmě. Obě pěsťovkový tlačítka, abych přehodil někoho. Musím být skrčenej. Když on je skrčenej, tak já musím být taky skrčený. A nebo to je přehoz, teď je, jo, teď je skrčený, musím takhle taky být skrčený. Když já jsem na druhé straně, nejsem zvyklej. Teďka všechno dohromady. Hmm,
oblouček něco, oblouček něco, nebo dvakrát oblouček něco, na druhou stranu, ježiš, ještě to mačkat. A to byly jenom takový rady, to není tady, co chci. Co to po mně bude chtít, tak se ukažte. Taky skočit. Do playfieldu, to je to takhle. To. To takhle. Velký skok. Tak teďka tady neprojdu. No. Přehození. Tak. Velký skok. Co je? Ono nejde. Nejde? Tak co to, proč to nešlo? Nic. To mi nedaj. To je za pět. Co je jo? Nějaký vodní na mě teda. Jak to, že mám procentuálně 0%? Celkem bych tam něco měl mít, ne? Energie 35. Agilita 52, celkem C. No, nevím, jak se to celkově počítá ty procenta, ale tak to je, tak už zase něco umím dalšího, takže můžeme jít dál, co bych si tady dal. Takže tohle byla první, tohle pro dva to nejde, to je taky pro dva. Liga. Vypadá moc složitě, dáme si, podíváme se na extra. Filmeček 1. Galerie 15.50, koukací mod. Něco, co není odemknutý. Filmeček 1, to bylo to, co bylo na začátku, že jo. Jo, to je ono. Tak to mě nezajímá. Galerie, to jsou ty loading obrazovky, jasně. Next je křížek. Jo, tady mám aspoň čas si přečíst tady ty věci, co dělají. Dejte mi tam hinátu. Nikdyž, abych si to... Jak to, že je tam 32 z 50? Máčknu, je tam 34. Chci po jednom? Nebo to nejdou za sebou asi, aha, dobře, no, tak jdeme zpátky. Exit start. Watch mode, co to je? Se budu dívat, jak oni hrajou, ne? To nechci. Jasně, co to je za obra? Menu. A já si tady dám teda ten turnaj zkusit. To skončím hned. Někde. Jiná ta tu jsem chtěl, že jo. Ale zase mu taky někoho jiného, abych nehrál furt s tím samým. Jsem taky měl, to byla ta ošklivá. Nebo ne? Tiffany byla ta ošklivá. No tam to byla ta Junkera. Ta profesorka. Nějaký oko, to jsem si asi taky bral. Dětka. Dětka jsem ještě neměl, ale měl si dětka. A Sakuru jsem ještě neměl. Manuálně si je mám přehazovat nebo automaticky. A nebo to znamená něco úplně jiného. Dáme si radši počítač. Když to si mám tady vybrat pro všechny kola. Ne, jsem tam manuálně. Ne, teď tam mám všechny stejně. Já se stejně tak daleko nedostanu, takže to je úplně jedno. No, uvidíme, co to bude. Ježíš, on je to pro dva. Jak to? Turnaj pro dva. To je divný. A už se z toho nedostanu. Ježíši Maria, puste mě. Proč?
No, jako nechápu, proč jsem mohl vybrat všechny tyhle ty bojovníky na tom prvním ovladači. To jsem nepochopil, no. Takže já to musím spustit znova. Z tohle už se nedá dostat. Zkouším mačkat všechno. Start, select, nic to nedělá. Čeká to až na druhém ovladači zmáčknu start. Takže já to můžu vyřešit jenom tak, že to vypnu a znova zapnu. Ne, že by to něčemu vadilo. Já to teda urychlím trošku, ať tady nečekám hodinu, než to naběhne. Tohle musím odmáčknout. Tohle taky bude odmáčknout. Tohle taky. Tak a jsme tam, kde jsme byli. Akorát, že se mi vynulovaly ty lekce, že jo. Takže dáme, zkusíme teda ligu. Turnaj. Tady to prostě nepíše nikdy, že je to pro dva různý hráče. Tady to píše. Dva hráči kooperujou, spolupracují spolu. A dokonce čtyři můžou hrát. No, to je zajímavé. Liga. Vyber 2 až 6 postav a potom bojuj. Doufám, že to zase nebude pro dva hráče. Vyberu jenom AB. Baxu Hinata. CPU. Bude ovládat počítač. Počítač. Nevím, co to bude. Uvidíme. Teď to asi všechno bude hrát samo, ne? Jsem na to zvědavej. No, samozřejmě. Takže to znamená, kdo, koho já ovládám. Tak já jsem si tady zapnul turnaj, který se bude hrát sám. Nebo ligu. Zajímavý. Ale nejde to vypnout. Nejde to pauznout, nejde si nic udělat. Ježíš, tak já to budu znova vypínat. A takže to znova vypnu. Znova to zapnu. To je teda trošku nedomyšlený, že to nejde vypnout. Takže tady už nic pro mě není, jo? Tohle je pro dva, tohle... Jako já to můžu dát vlastně pro jednoho proti počítači. Teda, když tam nastavím správně mě jako prvního. Aha, takže zkusíme ještě jednou tuto. Takže vyberu si toto, toto a to budu já. První hráč, druhý hráč. Bude počítač. A co teď? Třetí hráč. Budu já. Čtvrtý hráč, jestli se to takhle bude počítat. Jirek, tohle. Mám tohle, tohle, CPU. Tohle, tohle mám, ne, že bych teda tak daleko došel. Tohle, tohle, CPU. Jsem na to zvědavý teda, co jsem to tady vymyslel. Tamhle to mám stejně nějak divně přehozený. 3, 8, 5, 2, 6, 4, 1, 7. Dobře. Zmáčknu start, CPU už je zmáčknutý, takže konečně můžu hrát. Zatím zapomenu všechno, co jsem se naučil. To bolelo. Jsem si chtěl takhle utíct. Vůbec nepomáhá. Ale možná pomohlo, no. Uteču do toho prostředí. Přehodit bych jí mohl. Přehodím. Pojď sem, počkej. Ne, asi ne. Mám absolutní nula.
Ona to vykraje, takový kombo. Počká si, až já tam doblbnu a pak mi plácne. Nemusí toho druhýho. Jenom upřehazuju. Zajímavý přehoz tohleto. Nic na mě nebudeš zkoušet. Vlastně vykryla. Tak, to bylo pěkný. Pravej čas. Speciálka. Nebudu se měnit, tímhle mi to jde. Sice má červený oči. No a co bude teď? Teď bude kdo proti komu? Je to ještě jedno kolo, ha? Už jsem myslel, že jsem dávno vyhrál. Co se za fackovač je tohleto? Vypadá jak Donkey Kong. Aha. Nějaký boxovací pytel nebo co? Tak. Tak, teď jsem vlastně projel třikrát v ohnivě. Moc mi to teda neubralo. Au. No. Žádný speciality, prostě ho zabít a hotovo. Ten má zase fialový oči. Za mnou. Co to je? Je? Jsem v novinách. Tak co teďka? A tamhle ty dva. To ještě půjde. Protože to jsem já proti počítači. Ale pak až tam budou ty zmatky, tak pak už to asi nebudu moc vypnout. To bych to měl asi vypnout teďka, ještě dokud můžu. Zkusím to pauznout, jestli tam bude nějaký nový menu. Co to mám za... To je dědek, jo, tohleto. Tenhle je ty. Neby mě ve vzduchu. To bylo hezký, škoda, že jsem to udělal do prázdna. Tak, teď jsem to neudělal do prázdna. Jsem nasekal. Tak mi to ani nebere tu energii. To ready, dole. To budu používat furt? Dobrý sekáčník tohleto teda. Tak. Ztratila balón. Nechci si vyměnit. Dědek je dobrý, ten se mi líbí. Až jsem to úplně zapomněl vypnout. Až teď tam start. No to teď bych mohl, a teď zrovna nechci. Jo, to je hezký podběráček. To nevím, musím vyzkoušet nějak. Když nejde. Nějaký fotbalista se tohleto. Nechceš, abych tě nakrájel? Dobře, dobře. Chtěl? Chceš to? Řek jsi o to. Ty to budeš vykrývat. Takhle tě přehodím a takhle tě nakrájím. To je tak obrovský, že nevidím nic. Zabil nebohýho dědečka. Tenhle má zase fotbalový míč. Všichni mají nějaký míče, jenom já mám tady dětka. Je naporcováno. Já to přehodím. Ten míč narvu do držky. Ať ho mohl sebrat. On to hodil dřív. Ne? Vykryl jsem to. Tyče, to bylo ze zadu. Fotbalista mě dostal. Dostal se do novin.
Hezká fotka, mu není vidět do ksichtu vůbec. No, teďka to bude počítač proti počítači. A pak to bude já proti já. Respektive já proti druhému hráči a to už nepůjde, takže doufám. No, takže tohle taky už nepůjde vypnout. Tady když se objevují ty nové loadingy, tak pravděpodobně se mi přičítají k tomu, co už jsem viděl a můžu si je znova prohlídnout. Učitelka, no a tady už to nemůžu pauznout. Takže jsem háji, protože teďka tady někdo vyhraje. Podíváme teda, jak hrajou. Co to? Takový synchronizovaný bojování. To byl hezký útok, ale škoda, že nevyšel. Ženský to nějak nejde. Spraž ho těma deskama. Tam to nevyhraje. No a já jsem skončil teďka. Teď to nebudu moc potvrdit. Co to je? Ten Hio, nějaký zlé? Je tady porcuje všechno. Šmara z obou stran ještě. Hideo má level 6 tamhle dole. Vůbec nepoužívat pecelky. A je tuhej, ani nestihnul nic. 7. To byla dobrá nakládačka teda. No teďka co? Teďka zase se to zasekne. Zmáčknu, no a teď už to nezmáčknu. Takže to můžu zase vypnout a spustit znovu. To není úplně vymakaný teda. No, já bych si nejvíc zahrál, tak já si dám zase lekce. Tam exceluju. No, co to je? To roj nějaký. Tohle ten Hayato, nějaký divnej, kouká na druhou stranu. Dětka. Já nevím, si toho tak. A zkusíme další lekci. Tam aspoň vidím nějaký progres. A něco se naučím. Lekce 3. No, škoda, že jsem přišel o ten postup. Já jsem to nemohl ani uložit předem. A zase nový loading. Co to mám za oblek, proboha? Máčkni dva nebo víc tlačítek na jednou. Když seš ve vzduchu, pamatuj, že seš nesmrtelný na chvíli po té, co uděláš bezpečný pád. Mně to nejde. Ve vzduchu mám zmáčknout dva a víc tlačítek. Mačkám dvě. Nebo víckrát. Nejde mi to. Řekněte mi to ještě jednou. Bezpečný pád. Dva a víc tlačítek, co to je za blbost? Tak snad dvě nebo tři. Zmáčkni dva nebo více tlačítek na jednou. Když hit into the air. Když jsem ve vzduchu, anebo když někdo skopne do vzduchu. Co to je za nesmysl? No to je, že chceš nejví to nějaký. No moc moudrý z toho nejsem teda. A proč on tady kope?
Aha, protože on mě odkopne. Když mě odkopne, to je ten hit ve vzduchu. No. On mě odkopne a máčknu dvě tlačítka, jo. Že nespadnu na držku. On to vykrývá. Jo, jasně, protože já jsem u něj. Takhle spadne na záda. A když máčknu ty dvě tlačítka, tak on vytáhne ruku a nespadne. Aha, to je dobrý. Tak na to bych v životě nepřišel, teda Dčko. Fail, to jsme taky ještě neviděli teda. Takže zkusím znova. Teď už to umím, to je jednoduchý. Jenom teda nevím, proč někdy to automaticky sám vykrývá, když nedávám do žádné strany. Většinou se kreje dozadu. Vlastně, to vím, ne? To je musí opakovat, to je jednoduchý. Dělej. No to vykreje. Zkusím jen dvě tlačítka. Já to furt to samý. Dobrý. B. Souhlasím. Tak, vstávání. Takže mě bude muset schodit a pak asi nějak efektně vstanu. Když jsem sejmutej ve vzduchu, zase mě, když mě někdo vykopne do vzduchu, tak pokud neudělám tenhle bezpečný pád, tak spadnu na zem. Použij control pad, abych se zvednul do různý strany. Aha, takže se zvednu třeba doleva nebo doprava. To je jednoduchý. Zabij mě. Nahoru, takhle. Protože mi to nezabralo. Nahoru. Obyčejný staní tohle dozadu. Tohle. Jo, forward jako dopředu, tam, ne nahoru. Já už to chápu. Do strany. Aha, můžu jít takhle. Do téhle strany. Obyčejně nahoru. Dozadu. Do strany. No, sakra, to mělo být dolů jako k sobě. Do strany, tak. Dopředu. Normálně. To je asi první tutoriál, který mě baví. Cčko, dobře, jdem dál. Takže máme 3-3. No právě mi přijde, že dokud neprojdu všechny tyhle lekce a nenaučím se to, to nemá moc smysl hrát. A co pak bude teď? A týmová technika. Zmáčkni oba lehký útoky nebo oba těžký útoky najednou. No to bude dost blbě, to je přes ruku. Takže trůhelník a X, anebo čtvereček a kolečko najednou. Parchante. Ne, počkat. Ne, malá pěstička, velká pěstička, kop. OK. Malej kop. No jsem to mačkal blbě. Mluví to. Jsem to mačkal blbě. Znova. Není to přes ruku. Je to dobře, je to čtvereček, křížek a trojúhelní kolečko dohromady. Tak to je jednoduchý naopak. Jasně, že to víme, umíme. O sakra.
To jsou masakry. To je dobrý. Tak to je Bčko. Jsem měl udělat jenom dvě věci, které jsem udělal. Asi jsem udělal pomalu. Takže lekce 3-4. Textbook combo. Tak na to jsem zvědavej. Lehký útok, potom těžký útok, potom do strany a tlačítkový útok, potom speciální pohyb. Použij rytmus, když útočíš. Cože? Lehký útok, takže třeba kolečko. Těžký útok, takže trůhelník. Potom do strany plus tlačítko s útokem, takže a potom speciální pohyb. No tak to jsem skončil. Tohle, tohle, tak, tak. Tak, tak. To bylo lehký útok, těžký útok, tak já jsem to dělal dvě. Lehký, těžký, k němu a útok. Taký rytmus mám udržovat. Ale. Lehkej, těžkej, kniho a mačkat. Jako nevím, co s tím... S tím pohybem. Takhle, takhle. Takhle, takhle. No bez toho pohybu to nejde. Takhle, takhle a pohyb a mačkat. A čtyři komba mi jde. Takhle, takhle, k němu, mačkat a tak. Ne, čtyřkovej mi nepůjde. Tak to je špatný. Jdu. Fail. Ještě jednou to zkusím. Lehkej útok, těžkej útok. K němu jít. A útočit. Jenže já když útočím dvakrát, tak ono to stejně jde jenom kombo 3. Lehký útok, těžký útok, potom k němu a tlačítkový útok. A potom speciální pohyb. To nevím, co znamená. Lehký tenhle k němu zmáčka. Lehký k němu. Lehkej k němu. Tak. Tři komba. Lehkej. Ne. Lehkej, těžkej k němu. Lehkej, těžkej k němu. No, nevím, co jsem. Dělám po to samý. No, a teď už se mi to nějak víc daří. Aha, musím asi mačkat rychleji. A čtyři, teď jsem zvědavej. No, to asi nevíde. Lehkej, těžkej, ne, špatně to děláme, protože co lehkej, těžkej, k němu. No, dvakrát mi to nevyšlo, to mě dají za pět, za čtyři, nebo za něco, co neprojdu, za co, jsem prošel. No, tak ještě zkusím všechno dohromady, jestli to dám, ale asi nedám. Tady to je trošku komplikovanější, hlavně ty čtyři komba. Protože já dám
lehkej, těžkej k němu a mačkám rychle normální útok, třeba ten lehkej. A to udělá 3 komba celkem. Maximálně. Takže to čtvrtý nevím jak. Nebo ještě speciál move to tam jsou. Jestli to udělá samo. A speciál move mě neučili, takže to nemůžu udělat. No, uvidíme, no, to teda nevím, jestli projdu. Safe fall. Tak. No. Já to pěkně zezadu. Král. Musím se zvednout. Safe fall. Tak. Kombo. No, tak na tohleto. Tak, tak, k němu. Tak, to nedělá. Team up. To kombo mi nějak nejde do čtyřkový. Fall. Zpátky si zvednout. Kombo. Tak. No nějak jsem to splácal dohromady, to by mi mohli uznat. Cčko, dobrý. Tak. Tak to by bylo. Tady už s těma kombama jsem měl trošku problém. Takže počkej, abych se ještě podíval, co tam je v té čtvrtý. Tohle nechci. Ne, co jsem to tam dal? Tak se nepodíváme. Tak si zahraju. Jenže teďka, když bych to tady v akci zkoušel, tak je tam takových možností, že to bude horší, než když budu mačkat jedno tlačítko. Aha, já jsem si vybíral, že tady bude Rival Launcher. Get up. A tak, když stávám, tak zautočit. Tardy counter. Counter, to nevím. Hořící vigor a tak. Se ještě podíváme dál, co je tady. Ditch a spin. Házecí útěk. Lightning crush. Taky bleskový nabourání. Nevím. Road to victory. Poslední. No tady budou samý ty sumarizace všeho. A až dodělám lekci 6, tak teprve mi to řekne, na kolik jsem master asi. Potom jsem se chtěl podívat tady ještě do extra. Nebo se mi to vynulovalo, jak jsem to vypínal, a jsem myslel, že jich tady budu mít víc. Teď mám jenom 9. To jsem nechtěl zapnout, já jsem chtěl startem jít zpátky. Exit. Takže dáme si zase nějakou normální hru. Ne, nedáme si žádnou normální. Dáme, no, tady, když jsem tady. Já, tady v té hře se nedá jít zpátky. Nebo dá? Nedá. Já jsem zmáčknul R1. A něco se stalo. Ježíš, zase tenhle baseballář. To já nesnáším. Tak. To bude bolet. Au, taková dálka. Tam tady jeden. Pěkně do držky, takovou kopačku, to bych chtěl replay. Měním se. Tenhle Braylon byl docela dobrý. Když jsem to zase zašášu. Nějaký oteplováky.
Já vždycky chci, když padá tak krásně, že bych hodil nějaký pořádný podběrák ještě, když nemůže nic dělat v tom pádu. Nic se mi nikdy nepovede. Ještě přehozím. Co se to děje? To jsem udělal dobře, ale jsem nevěděl jak. Já jsem udělal ten tým a jasně, už vím. Zkoušel přehoz a mimo. Dal jsem díky tomu tohle. Jo, tak to bylo dobrý. Pravý čas. A přihazuje se jinou dvojicí tlačítek. Jednou dvojicí se dělá týma, ta druhou dvojicí. Ježiš, tahle mi naklepe. Taková dálka. No, co? Pojď se, viď. Já jsem... Au. Ne. No. A to je ta kopačka do držky, to je pěkná. Co bylo? Já jsem zapomněl, čím se přehazuje, jestli to vůbec zvlád. To bylo pěkný, taková pirueta. Ne, neskoušej žádný blbosti, prostě jí zabij. Ne, to už ne, to už nepřeju. Aspoň efektně mě zabila, no. Ale měla nula. Když ona to vůbec nepřehazuje, jak je to možný, to dělám nějak blbě. Já jsem si vypomínit. Tohle to je uhejbání. Proč by to mělo být přehazování? Týmo. Pěkně. Pěkně ona teďka. Co dělá, sakra? Je normální. Asi snad budu muset dát ty lekce znova. Máš to. Ale to mi moc nepomůže, ne? Co je to silný? Vedle. Tak. Je to zmasí taky pěkně. No ale to nedodělá, to víme. Jasně, už nemám power vlevo dole. Takže to už nezopakuju. Dobrý. Nechám si tohle. To přehazování mi nejde. Asi jsem ho zapomněl. Takže je tam zase tohle. Jo. Jasně. Školačky jsou nejhorší. Sakra. Tak, to nebyla šance. Mám problém s jednou, ještě tam přijdu dvě. Se přehazovalo normálně dvěma tlačítkama. Jak to, že mi to teď nešlo? Ani jednou se mi to nepovedlo. A on furt jenom skákal někam do pozadí, jak to musím dělat nějak blbě. Jak byla ta lekce? Okamžitě mi to ukažte, to potřebuji nutně vědět, protože mě to rozčiluje. Tu dělám a nedělá se to. Byla lekce co? 3? Nevím. Ne, byla lekce 2 dokonce. Přehozy. Tady.
Jedny kombinace dvojitých jsou team upy a druhý kombinace dvojitých byly přelzy. Nebo ne? Oba panče. Panč a panč. Aha. A tohleto, já jsem pořád použil tohle. Já myslím, že jsou to ty dva a dva. A oni jsou jenom panče. Když máš mu dva kopy, tak to není ono. Ach tak. Co to dělá? To je přehoz, jo, tohleto. Zajímavý. Musím ještě jednou zkoušet. No jako přehoz to moc nevypadá, ale... Dobře. Takže jenom panče. Protože ty team upy jsou jedno, jestli jsou ty dva, anebo ty dva. Ale u převozu to musí být jenom panče. Takže co? Tady se podívám, kolik jich už je jich 12. Já se teda ještě podívám tady na to. Copyright, jak to vypadá. I když je to pro dva hráče, to se mě zase zasekne. Se mi já můžu i s počítačem hrát proti mě. Že tohle budu já. A počítač bude dědek. A tohle. Ne. No tak to je... Tak to jsme my dva proti dvou počítačům. Mhm. No, už jsem si myslel, že budu moc hrát s někým. Jako s, teda, jako s počítačem, ne jenom s člověkem. Takže já to ještě jednou vypnu, spustím, ale už to hrát nebudu. Jenom aby to tam běželo. Takže divný rozlišení to má. Zřejmě, aby to mělo kvalitnější obraz, tak to zase využívá nějaký speciality s rozlišením. Tady vlastně mohl dát někde tady ten watch mode, aby to tam něco ukazovalo. Takže je to bojovka z nějakého sportovního prostředí. Takže něco s tím sportem to mělo společného. To rozlišení to má divný. Podle mě je to ještě furt natažený na výšku. Mělo by to být trošku splacatělý. Jenže je těžko to takhle naladit. Aspoň trošku jsem to s tím hnul. Doufám, že si vzpomenu, že to mám potom opravit, protože teď to budu mít zase zdeformovaný všechny hry. No je to docela propracovaný teda. Divný, že jsem o tom nikdy neslyšel. Protože to vůbec není nějaká blbost. Ale nejvíce mi tam teda líbí, nebo začnu tím, co se mi nelíbí vůbec. Co mi přímo vadí, a to je to, že když se dostanu do nějaký volby někde někam v té hře a nemám druhýho hráče nebo druhý ovladač, tak se zkrátka z toho už nedá vrátit a musím to vypnout a spustit znovu. Takže tohle je podle mě největší nevýhoda. Ale samozřejmě, když to člověk už ví, co se tam má dělat a nemá dělat a kam má líst a co, kam nemá líst. Protože když se to tam zasekne, tak nemá smysl tam líst. Takže když to vím, tak tam nepolezu a nikdy se mi to nezasekne. Tak to potom už vůbec ničemu nevadí. Ještě se tohle zavobrá. Mega dřeváky. On tam byl už asi myslím předtím jednou, no, byl. Ale nevšiml jsem si, že měl ty dřeváky. Tak. No a jinak bojovka super. Nahoře mám normální životnost, dole mám nějaký ty levely, které mi tam nabývají a potom můžu hodit nějakou speciálku. Tak buď tady to, co teďka právě dělá, to je ta speciálka. Ale nevšiml jsem si, myslím si, že mi to vždycky ubere ten level dole, když to použiju. Když ho nemám, tak to nemůžu použít. A hází se jednoduše, zmáčkne se jenom L1. A tím se to hodí. Takže to je paráda, že tam člověk nemusí vyklikávat nějaký složitý komba. Ale i ty složitější komba tam jsou, že musím dělat ty půl obloučky a k tomu vždycky nějaký kop,
nebo pěst, nebo něco. Případně udělat dva za sebou a ještě víckrát mačkat. To jsou už takový složitější. Ale tady ty základy, které jsou vlastně i speciálky, jde udělat takhle jednoduše, tak to je super. Stejně jako ten team up. Že si pozvu tu druhou postavu a udělám nějaký speciální útok, tak to je jenom, že zmáčknu dvě tlačítka na jedno. Takže to je jednoduché. Krom toho ještě přímo v té hře se tam objevují ty loadingy a tam občas se objevují popisy právě těch speciálních úderů, těch speciálnějších. A můžu si je zobrazit i tam ve hře přes to extra. Takže je tam jednoduše najdu a nejsem odkázaný buď jenom na manuál, anebo na nějaký googlení na internetu, ale stačí mi k tomu jenom ta hra. Takže to je taky paráda. No ta grafika teda jako nic úplně extra. Ale dobrý. Hratelnost kupodivu se mi zdálo, že je to dobrý, že se to dobře hraje. Že je to dobrá hra. Takže mně se to celkem líbilo, akorát, že jak je tam hrozně moc, tady jsou třeba vidět ty speciální útoky. Ale nejvíc se mi líbilo to, že já, nebo takhle. Já se tam vlastně, když to neumím, a vidím to poprvé a naučím se, já nevím, 3-4 útoky, tak podle mě nemám šanci to dohrát. Což ale není špatně, protože to je logický, že jo, nemůžu to dohrát jen na poprvé, když to neumím. Ale mám šanci se to naučit a ty lekce mě v tom docela pomáhají, ty tutoriálové lekce. Takže to je vlastně taková ještě druhá část hry, to není jenom takový tutoriál, abych se to naučil, ale zároveň se v tom můžu zlepšovat a vymakat se v tom. A je to zábavný, jo? Není to jenom taková nuda. V konce skoro bych řekl, že když tu hru vlastně neumím, tak ty lekce jsou ještě zábavnější než ta samá hra. Protože tam mě klidně zmasej, ani nevím jak. Ale až ty lekce budu umět, tak zase bude zábavnější už ta samotná hra. Ale je potřeba si právě po projítí všech těch lekcí si to zapamatovat. Umět to. Díky tomu vymaxovat ty lekce na maximum. Což je taky dobrý, protože někdy jsou ty tutoriály udělané takový, třeba v Kingdom Come, tutoriál na bojování. Tak tam to bylo tak, že zkrátka vás to učí nějak bojovat, což je úplně jiná hra, ale mluvím o tom tutoriálu. Jak vás to učí bojovat, dobře, takhle se kreješ, takhle sekáš, teď mě sekni do hlavy, zleva, zprava, tímhle to vykrej. A vám se to třeba dvakrát nebo třikrát povede a oni řeknou, jo, dobře, už to umíš, tak jdi. A přitom já to vůbec neumím, jenom se mi to párkrát náhodou povedlo. Nebo jsem se o to snažil a vůbec si to nepamatuju. No a pak celou hru já neumím bojovat, jo. Tak tady je dobrý, že vám to dá známku. A až když to umíte opravdu perfektně, tak teprv máte dobrý hodnocení. K ničemu to není potřeba, ale můžete vědět, že když tam v těch lekcích budete mít dobrý hodnocení, tak už tu hru umíte aspoň trochu hrát. A můžete ty všechny schopnosti, co jste si tam naučili, a díky tomu, že tam máte vysoký hodnocení, nebo maximální, tak víte, že už je umíte dobře. Ne, že se vám to jednou, dvakrát náhodou povedlo a už vám to řekne, už to umíš dobrý. Ne, tam to musíte opravdu umět. Takže pak vás to skutečně může naučit a v té hře to můžete potom používat všechno. A kombinovat všechny ty schopnosti, což je teda dost, nechci říct těžký, ale komplexní, protože tam můžu dělat spousty věcí. A i takový věci, jako že když mě někdo odkopne, tak já nemusím spadnout na záda, ale můžu vystrčit ruku a udělat salto a zůstat na nohou. To jsem v životě nikdy neviděl, že by tohle to šlo udělat. Takový podobný věci. Takže za mě parádní bojovka. A kdybych byl nějaký bojovkář, tak by se mi to asi hodně líbilo a dal bych tomu super hodnocení. Tak já tomu dám průměr. Protože, jak říkám, musel bych to hrát tak dlouho, abych se naučil všechny ty chvaty a pak bych to mohl teprve pořádně ocenit. Ale už takhle ze začátku vidím, že to není žádná blbost. A naopak, že to bude spíš lepší hra. Takže, za mě sice průměr, ale pokud někdo má rád dobrý bojovky, ta grafika teda jako je hodně taková hranatá, no, jako takhle zblízka. Ale možná na PlayStationu reálném to bude vypadat líp, když to má tady to jiný rozlišení a většinou, když to v emulátoru má nějaký placatý rozlišení zvláštní. Tak je to z nějakého důvodu, buď je to nějaký vyšší rozlišení a proto je to zdeformovaný. Aby to vypadalo líp. A nebo proto, aby to bylo plynulý. Aby to bylo mělo naopak menší rozlišení o trošku, nebo to, aby to bylo plynulější. A tady je to úplně plynulý, tady se nic nezpomaluje. Ty efekty jsou super. Takže
samou chválu na to mám, kromě té věci v tom menu, že se nemůžu vrátit. Ale nejsem mlátičkář a musel bych to hrát dlouho, než bych se naučil všechny ty chmaty. A až bych si je všechny naučil a dokázal je používat tak, jak chci, a přesně věděl právě v té bojovce, kdy co chci použít, a to použil, a nebylo to tak, že náhodně něco mačkám, protože to je pak úplně o ničem, tak pak si dokážu představit, že bych tomu dal klidně hodnocení super. Protože vypadá to jako dobrá hra. No takže to by byla, a ten název teda, to by byla hra Rival Schools United by Fate. Evoluční disk. Nevím teda, co znamená ten arkádový disk. To zjistíme někdy příště. Ale to bude asi, nevím teda, co bude. Tohle mi připadá jako normální bojovka, jakože žádná evoluce tady asi neděje. Takže nevím. Ale uvidíme, až se to vylosuje příště z těch několika tisíc her. Takže já to vypínám a ještě než to vypnu, tak si tady zase opravím ten obraz. Abych na to příště nezapomněl. Takže to musím dát nějakou transformaci, editovat transformaci a přepnout to na no bounds. Vypadá to, že jo. Teďka si to deformovalo o to víc. Tak. No, takhle by to vypadalo normálně. Což je placatý a postavy jsou vysoký. Úplně nesmysl. Takže vypínám. A budu losovat hru na příště. Odjedu. Tak už jsme tady bez posílení PlayStationa, což je teda škoda. Tohle musím odečíst. 47. 26. Tak. No. Takže šoupneme sem platformy a příště budu hrát s následující platformy, která se vylosuje teď. To bude Nesco. To už tady dlouho nebylo. A z Nesu, počkej, já jsem zase nevymazal tuhle tu hru. Tady jsem si dal poznámku. V minule, jo, to je v pořádku. Rival, musíme najít Rival, já to si vyhledám. Takhle Rival School, tady evoluční disk. Odstranit. Tady si vezmeme NES a z NESu. Vylosuju jednu hru a dva náhradníky. A ta hlavní hra bude tohle. Pojam. To mi něco říká, určitě jsem to hrál, ale vůbec nevím, co to je. No a první náhradník bude něco jiného, který se zřejmě asi tentokrát nepoužije určitě. Simpsons. Bart vs. The World. Bart proti světu. No, ty Simpsonové hry, jaký podle mě nic moc, no. Nebo obecně, jako hry podle nějakých filmů, že jo, známe to. A druhý náhradník? Dragon's Lair. To taky znám, ten název, ale nemůžu si pod tím představit nějakou hru. Jestli to je letadlovka, to asi nebude, to byl Dragon Spirit. Tak tohle bude něco jiného, ale až kdybych to viděl, tak bych si určitě vzpomněl, že to znám. Tady si můžete podívat na odkaz, kde najdete všechny moje nahrané videa, případně si můžete pořídit odměnu a posílit nějakou platformu, ze který losuju, aby tam byla častější, jako třeba PlayStationa, který chudák teďka odešel se s uživatelem Silent Hillem, a nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát z NESu hru Pojan, nebo Pujan,
Jsem zvědavý, co to bude, protože tenhle název znám. A stoprocentně jsem to už hrál někde. Ale nevím, na NESu asi ne. Asi jsem to hrál na arkádových automatech, jestli to tam je. A rozhodně mi to něco říká. Takže jsem na to zvědavý.